místě a měla by se nyní posunout před italskou biatlonistkou. Přece jen italská biatlonistka je na tom papírově o poznání hůře než Gabriela Soukalová. Karin Oberhoferové patří ve světovém poháru až 23. místo. Gabriela Soukalová zaujímá momentálně 9. příčku. Ale Oberhoferová se nám prezentovala na posledním kole světového poháru v Atersově, které bylo vlastně poslední před mistrovstvím světa. Tam byla ve velmi dobré formě, takže Gabča tam má teďka dobrého sparinka a můžou se zase pomáhat a snažit se tu ztrátu co nejvíce stáhnout zase. A teď zase bude na Gabče, aby se pokusila co nejlépe ostřílet na střelnici a bylo by ideální, kdyby se vyvarovala jakémukoliv dobití. Solendálová Aneta Čijen na střeleckou, ale také běžeckou pilu v tomto závodu, protože Olga Veluchinová zaostává už téměř o 20 vteřin. Anastázia Kuzminová, ta si nepatrně polepšila o 6 vteřin, ta stahuje náskok Solendálové. Kvizdonová stále čtvrtá, Gabriela Soukalová, ta má téměř konstantní odstup ve srovnání se třetí střeleckou položkou, stále je to přibližně 44 vteřin. Po třetí střelbě to bylo 46 vteřin, možná pamatujete. Darja Domračovová, ta jede skvěle. Ta ubrala z náskoku 10 vteřin Solendálové. Tady je Miriam Kessnerová. Německo stále desáté. Ukrajina na 9. místě. Ukrajinci postavili dnešní štafetu ve složení žen trochu překvapivě. Přece jen chybí Pidrušná nebo sestry Semerenkovi. Možná je to taktizování pro další průběh světového šampionátu. Teď ale už čtvrtá střelba ve stoje. Sinův Solendálová, znova stav číslo 1. Velká šance pro Veluchinovou, ale pochopitelně také pro Kuzminovou či Gvizdonovou. Jedno dobíjení, to je přibližně ztráta 10 vteřin. Veluchinová toho využívá. Solendálová si se opravila své nepřesnosti, ale Veluchinová a byla naprosto čistá a teď pojedou alespoň kousek po boku. Gabriela Soukalová řádí a na stavu číslo 7. Tady je Gabriela Soukalová. Ještě dvě rány pro českou biatlonistku. Teď může česká štafeta skočit hodně vysoko. Výborně. A také se stalo. Gabriela Soukalová se posouvá v průběžném pořadí. A český biatlon se momentálně může těšit z 5. místa a především z kontaktu se stupněmi vítězů. Téměř se stupněmi vítězů. Magdalena Gvizdonová na 3. místě jede před Gabrielou Soukalovou o 10 vteřin vpředu. Darja Domračovová, ta se protrápila střeleckou položkou. Miriam Gessnerová tam musí také nyní odstranit hrozbu trestného kola. Nestalo se. Německo jde na trestné kolo a nefiguruje v první desítce po 4. střelbě. V poločase, téměř v poločase tohoto závodu je Německo hodně vzdáleno ke stupňům vítězů. To je asi momentálně největší překvapení dosavadního průběhu závodu. Tomáš Lachman se hlásí s informacemi ze střelnice. Gabriela Soukalová vrátila skvělou stojkou českou reprezentaci opět do hry o medaily. Jindřich Šikula bude tuto střelbu, která byla na poměry Gábiny docela i rychlá hodnotit. No, úplně rychlá nebyla, zejména ten stoják, ale zaplať pambu to trefila. Takže to je dobře, jinak jednu ránu dobíla v leže a tu ránu vytáhle takhle k 11 hodinám, jinak to byly 4 desítky. Tu ránu v zápětí dobila, takže se držíme tam, kde jsme a výrazně nám pomohla zpět zase do medaile. Děkuji.
Připomeňme, po čtvrté střelbě první Biluchinová, druhá Solendálová, ale tady vidíte, že pořadí už se mění. Norsko si chce vzít ztracené vedení zpět. Na třetím místě jede Gvizdunová, za ní však Anastázia Kuzminová, ta bude útočit na polské třetí místo. No a na páté pozici by měla být Gabriela Soukalová. Česká štafeta a nechává za sebou zatím takové velmoci, jako je Francie či Německo. A ještě se vrátím k hodnocení trenéra ke střelbě Gabči. Lešku si myslím, že střílela trošku opravdu rychleji, nebo na to, co jsme byli zvyklí v sezóně, co předváděla, a Stojku myslím, ostřílela opravdu pomaleji, ale na to, co ona je zvyklá, a zase velká pochvala, protože ona má podle mého to, co tady předvádí, už nejenom tady, ale v celé sezóně, tak velmi dobře zvládnuté namačkávání na spoušti. Protože ty rány působí předržovaně, ale ona opravdu na ty spoušti dokáže velmi dobře a citlivě pracovat. To, co platilo před malým okamžikem, to už v biatlonu v dalších chvílích mnohokrát neplatí, a to se nám také projevilo v průběžném pořadí. Dorenová Áberová z Francie se posunula před Gabrielu Soukalovou. Česká biatlonistka teď momentálně na šestém místě a je trochu znát, že to závěrečné třetí kolo druhého úseku až tolik nechutná české biatlonistce. Tempo o něco pomalejší a trochu povadlo. Tak sama zmiňovala, že necítí se tak dobře, ale já si myslím, že opravdu takovýhle závod jí zase pomůže v tom sebevědomí, aby se vrátila na ty pozice, na které jsme letos zvyklí od ní, a tohle si myslím, že ji opravdu zase ty síly do těch žil napumpuje, a je dobře, že ji tam máme takhle. Skvělým způsobem a stále jede polská štafeta, ale podle papírových předpokladů v dalším průběhu bude hodně vadnout, protože přece jen biatlonisté Šurek Plivačik se neřadí ani k té širší světové špičce. Dorenová Áberová, ta jede fantasticky. Vzdaluje se české biatlonistce Gabriele Soukalové. Tady je jedno z těch nejdelších stoupání na trati žen a tady to chce hodně přidat, aby se udrželo tempo. Ale je dobře vidět, že Gabča prostě s tím bojuje a nepodléhá prostě těm svým myšlenkám, které měla před startem mistrovství světa, a je vidět, že se s tím pere, a to je dobře. Vládu nad závodem nyní přeberou muži. Jako první přijíždí do cíle ruská štafeta. Ruský tým ve vedení, a za Rusko teď startuje Anton Šipulin. Za norský tým se vydává do závodu Tarjei B. Za Polsko už zmiňovaný Lukáš Šurek. Slovensko bude reprezentovat na třetím úseku Pavol Huraj. Francie a Alexis Bev. No a konečně česká reprezentace na šestém místě. Gabriela Soukalová předává právě nyní Jaroslavu Soukupovi. Dva zástupci, kteří se v posledních dnech, měsících hodně zdravotně trápili, nyní akci. Gabriela Soukalová bude odpočívat. Naopak Jaroslav Soukup se bude snažit možná vylepšit české umístění. Šesté místo, to by byl standardní výsledek, to by byl úspěšný výsledek, ale znovu musíme připomenout, že čeští fanoušci touží po lepším výsledku a jsou na masáně. Tak toužíme určitě potom všichni, ale jsme si opravdu uvědomit, že ta špička je velmi vyrovnaná, těch týmů tam je opravdu hodně, ale vrátíme se teď k takovému rychlému hodnocení. Myslím, že holky předvedly obě dvě velmi solidní oba úseky a mají pochvalu. Třetí místo je stále svým způsobem na dosah, protože polský tým ani slovenský tým nemá takovou kvalitu, alespoň z těch dosavadních výsledků ve světovém poháru, jako česká reprezentace. Ovšem s Francií bojovat to bude obtížné, protože Alexis Bev přece jen patří do té užší světové špičky. No a Martin Furka, který bude finišovat za Francii, netřeba hovořit, první muž aktuálně pořadí světového poháru. Každopádně tady je Anton Šipulin a za ním Tarjei B. Velká neznámá tohoto závodu. Opět musíme připomenout, Tarjei B. prakticky první polovinu této sezóny vypustil kvůli zdravotním komplikacím. Tarjei B. se dostal do závodního tempa až teprve po novém roce, v novém roce Oberhofu. Ten začátek neměl dobrý, 25. ve sprintu, 22. ve stíhačce, a to je pro medailistů ze světového šampionátu pochopitelně trochu zklamání.
Na druhou stranu, co bychom chtěli po dlouhém marodění, a ono to chvilku trvá, než biatlonistka se dostane znovu do závodního tempa po půlročním marodění. Tak ta světová třída nebo ta úroveň je opravdu hlavně široká a těch lidí tam je spousty a je vidět, že prostě i když takovýto borci prostě ulehnou nebo mají nějaký zdravotní komplikace, tak ten návrat prostě není okamžitý a chvíli to trvá, a proto si myslím, že i návrat Jardy Soukupovýho, že je malý zázrak, a myslím si, že celý tým na tom, co se mu přihodilo prostě v té přípravě, takže odvedl velmi dobrou práci a postupnýma krokama ho vrátili zpátky, a to nám ukázal hlavně v Antersilvě, tak přejme Jardovi, aby to dneska vyšlo a nahradil Michala co nejlépe. Slováci už padají průběžným pořadím. Jaroslav Soukup si polepšil oproti předávce, je na 25 vteřinách ztráty. Alexis Hebev na čtvrtém místě zaostává už jen o vteřinu na třetí místo. Kdo ví, možná už teď jede před Polákem Šurekem. Každopádně, kdo je zatím nejvíce zklamán z dosavadního průběhu, to musí být německý tým. Německý tým stále až ve druhé desítce průběžného pořadí a před Němci takové celky jako Itálie, Švýcarsko, Ukrajina. Claudio Beckli, jední fakci. Tak trošku tomu i napomáhá, si myslím, ten dnešní rychlý sníh, protože potom ty rozdíly samozřejmě nejsou takové a Němci chtěli absolvovat trestná kola, takže prostě tam to je potom znát, no, ale ještě nemáme konec závodu, ale samozřejmě tahle ztráta se bude těžko dojíždět. Alexis Bev už na třetím místě, za Tarim B. Polák Šurek se na čtvrtou příčku. Anton Čipulin měl perfektní generálku na mistrovství světa zde v Novém městě na Moravě. V posledním díle světového poháru v italské Antersilvě vyhrál sprint, vyhrál stíhačku a přispěl svým uměním také ke druhému místu ve štafetovém závodu. Díky těmto výsledkům také poskočil do první desítky pořadí světového poháru celkového hodnocení a je momentálně na sedmém místě. Do Tarjej B je až 42. a závody italské Antersilvě vynechal. Alexis Beff zase pomohl italské Antersilvě Francouzů k vítězství ve štafetovém závodu. Tak tohle je hlavně opravdu silná trojka. Tady